Takže se rašuje do nice, který máme další hororovečku, další, no až se do toho dalšího, je to škrandárem adventáři, zátra máme Vánoce, prosím tě, já schom 23. To už tu uteklo, ty vole. Jo, ještě však čo bylo 5. reprva. Je tady čišma. No, my jsme z chapter, no a proč samozřejmě hraje za toto, no proč asi tady další update. Za to jsem dal 7 evra, doufám, že bude aspoň stát za to. Yes, jít jsme hrát, když jsme sezon. Keep door sealed. To co je? Díky víc si teď je cen. Pošlo za komiksu noha. Toto jsme, počúvaj mě. Byl to Snowman, Pick Snow and Roll a Body. Ty vole, no toto je parádna Crispa sezónka, no ukáž. To je co, jaký aparát toto, prosím tě. OK. Tak, tak máme toto kopat. Čo vidí, ano. Tak máme robit sněhuláka, dobre. Joj, chill. A to je kope preč? U mě výstře. Tak ještě raz. Ne, musím skúkat kam idem. Spotřebaná ona, mapa. Jo, no okej. Okay. Co jste lehko zebral, prosím tě. Už prvá úloha spravená. Build. Require Z. U mě výstře. No hotovo. Tu má žetku. A decoration. Take photo, okej. Okay. Tak tady až uhlí. Jak samozřejmě. Oči. Čutem náš kompíky z nějakou důvodu se nastihla kadávajou, nevím proč. Na ruku temu dáš. Tak to parádně. Takou nechcu. Ha! Toto má video ruka! Tak je parádná. No. Ty jsi zopadl kamaráde. Bang, dajte mu šát. To by asi jak nos, ne? Ne, nos tam už je. Tak toto má být. Pěkný si ulák. A čo si můžeme dát fotku? I cíl to open. No to je taký aparát, to tak jsem říkal. Ježiš, prostě děcko, prosím tě, to co zase je. Jak chceš? Drousa. Tu má... Ty jsi prostě děcko. Desi. Des! Tu máš! Des! Hej! Tu máš! Tu máš! Kde je? Já jsou životy, aha! Au, ty debile! No, a máš to. Pick up, dáš ten bonu, sraď děcko, dáš ten bonu. Hlavu. No už je tam to zprosté děcko, take for rovno, pojď. Mhm. Bang. Dobrý jsi hulák. Develop to into dark. Tu akumulaciu máme, ty vole. Že to vypadá jak nějaké oné. Observatorium. Lock, dock. Tu. Socket. A kde máme dark roomku? Lock, dobre, nemám na výběr. Lock. To jsou nejprve dark roomka. To je taková věc, tak svítí to červené světlo, ne? A máš tam... A máš až to ve vodě tu fotku, z jakou důvodu nějak to funguje. To když se odehrává tato hra potřebná, kámo. Je tu tu asi, že? No, jo! Kámo, já jsem taký profík. Uha. A co jsi vyčil? Insert film. Co to doriti? No hej, jaký krásný si hulák. A usušit to, ne? Či jako? Check out the baby. Tak to, co si má robit, tu zdrbu fotku, sera na to. Feed me, aha. A tu jsme se rázu, kde toto, prosím tě? To tka jsme došli. Zajímavé, ok. Jeden empty bottle, tak naše empty bottle mi pověc. Fine, milk in the kitchen. Milk, to je milk, šafleníčke. To je kura. Jaj, toto? Ježíš Maria. No, ukáž, tu máš. Change the baby. A kde change the table tady? Tu? Tu, tu ne. Tady, no jasné, ukáž. Hen tam. Kde je plenka? Gyrospír. Fajn, Christmas outfit upstairs. A co vím, kde je upstairs? Je tu je upstairs.
podal si na to baby, na to chudá děcko. Co na to roste, prosím tě, plese. Takže nejprve plenku, ty protože outfit na mě trpne. Prepare dinner, Christmas dinner, dobré. Tak se si sední, no ty si plpej děcko. Dobré, víš, co může být. Turky vím, že je tady, no. In the oven, to máme tady. Ještě to otvorím, okej. Okay. Ty co tu, já ten barák nepoznám, já nevím, kde jsou dvera. Je tu asi, já jsem stát tam acion. Aha, to co tu se, je to tu děcko. Co to je, to je jaký robot? Co to to rytí je, kámo? Newt. Put the presents under the tea. A tea tree, no. What could be? Zavra, nech ti netáhne. No tak nezavřeš. A kde máme tří? Já se to celé, jo, ne. Kde máme, kde je oni? Kde byla heta v kuchyni? Ty tři vetejma? Tu byl, ne, jasné. No paráda. Dines ready, no. Myslím, že už je více jedeš ready, prosím tě. Mňa vystre. Crawl inside a to bys proč robil? Mňa vystre, kámo, ty si sprostý, prosím ťa. Hej, už to zrazu není. Bude strvať dlouho, že? Oj. Oj. Kde máme Turky? Je tu je! No, co jsou ty černé bodky jen tam? Však trošku to spálo, nemusí být jen. No, sit down. Hey you. Okay. Eat soup. A ty proč sejíš ty drblé děcko zprosté, čumíš zprosté? Dost dobré zedel, prosím tě. Eat dinner, okay. Jsou zvířata na kráně, tam jsou sice, ale jaká animace je nějaká parádná, jen. Keep eating. Okay. Však to je... Jo, kibity. Tak se šerna krády kočky. Kočky na hlavy kočky na špajdli. A to je černá kočka. Ach, bože. Kibity, ano. Finish your meal. O, to má dobrý. Meal teda. Stačilo? Oj, oj. Ok, to pará Vánoce mět. Co má za problém? To je kámo zas toto. Joj. Co to je kámo? My tu máme fontánu, ne? To je ona. A to, co jsou ty, co si se uhlásí všetci? Return to the dining room. Present hunt, no. Oba se vrátit. Tak to je dobré, ale my se to nechcelo, ne? Hájem tohle tady prezenty. Vy jste ty byli locked, kámo, tak ale... Tak jak se tam prosím tě vrátit? No, okej. Okay. Tak to. Srata to. Oj. Mňa vytrpe si to kravíska. To by možná pomože to najít. Nepomože tento hen. To baby demands present. To... Do polepšovně s tebou ty kurv. Hen je další. Aj! Ok. Víc. Ucekaj. Ucekaj, ucekaj, ucekaj. Preč. Tu máš další, oj! Okej. Okay. Co prostě gyrospír? Gyrosfír. Co to, co to je? He, to může se zapnout. You switch, okej. Okay. A to je další prezent. Co, jak tady tak skočit? Okej. Okay. Jo, ale odkud to nemůže mít, alebo něco. Ty hajzle. Kajo, se jí nelekám, prosím tě, to je strašná hra, ukáž. Tak. Tu máš tretí. Nestačí ti. Kde máš prezent? Okej, okay, tak. Tak co nám to vědělo? Tu náhodou nebude. A tu je poslední. No, uteč, ať se nekoukaj zpátky. A ani se nedívaj zpátky, prostě uteč, pěš rychlo. No, už teď už musí stačit. Okej, okay, open presents. Spro mě? To co je? Spraň. Spraň si balonky, super. Aha, to jsou tyto věci. A kladivo. Ty špino, tebe dám.
Googly eyes. Teď já možem. Ne, to je sračka. Not the baby to bed, nemáš bed. Hore, tady. V Gyrosphere. His final present. To uteče, že? Neuteče, okej. Okay. Okej, okay, a co má spravit? His final present, a co s tím mám jako robit, debili? Mě svíste. To nejpadá dobré. Tak, okej. A už jsem si tady ten blbeček. The Prince Dream Snowman, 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 okej, okay, vidím. Wake up. To je co? To je co za věc, fuj. Co to by... Je to? Konec. Sheep, rabbit, to co je, kámo? Já se ten nevyznám. Dobře, dokončil jsme Christmas chapter, to je to prostě, že tady došel, takže konec, I guess. Takže tak, umyslel, že zatím čus.